Takže dovolte, abych vás přivítal na druhém zasedání zastupitelstva města Mimoň a přejdeme hnedko k volbě orgánů zasedání. Takže návrhová komise by měla pracovat ve složení pan Schleyer, paní Grešlová a pan Slavík a ověřovatelé zápisu by měli být pan Jirutka a pan Řeháček. Jinak se omlouváme, dneska se bude hlasovat kartama, protože náš informatik je dlouhodobě nemocný a ještě tady máme trošičku omezený, máme tady jenom 4 mikrofony, tak byste si to potom předávali, protože je problém s technikou, protože technika nám nějak chátrá. Takže já bych vás poprosil, aby jsme hlasovali teda k návrhové komisi a k ověřovatelům zápisu. Takže kdo je pro, prosím. Všichni, děkuji, takže toto máme za sebou a máme tady projednání a schválení programu jednání. Takže za čtvrté by to byl návrh obecně závazné vyhlášky, plošný zákaz výherních hracích automatů, za páté převod historického majetku z vlastnictví Lesy České republiky a Vojenských lesů České republiky. Za šesté tady je výroční zpráva činnosti městského úřadu za rok 2012. Za sedmé návrh rozpočtu města na rok 2013. Za osmé smlouva o spolupráci při zajištění dopravní obslužnosti Libereckého kraje pro rok 2013. Pak za deváté zápisy z jednání kontrolního finančního výboru za A a za B. Za desáté zpráva o kontrole plnění usnesení. A za jedenácté interpelace. Já tady mám podnět od našeho zastupitele, pana inženýra Ráčka, na doplnění programu a je to bod programu jednání Mimoňská komunální AS zrušení. Takže já vás poprosím, aby jsme hlasovali o tomto bodu, jestli ho zařadíme do technická. Můj návrh na doplnění bodu, tak jak jsem vám to psal v tom příslušném mailu, který dostali, předpokládám, i všichni zastupitelé, se ten bod jmenuje Mimoňská komunální akciová společnost Mimoň. No tak jako já jsem to usoudil z toho usnesení, tak jak je napsáno, že prostě rozprodat byty a v podstatě zrušit Mimoňskou komunální, tak jako takhle jsem to pochopil. Jestli můžu navrhované usnesení přečíst, já je klidně i přečtu. To nemusíte, jako, ale nemusím, tak o rušení komunálky tam nic není. Dobře, tak to přečtěte, jestli to chcete. Jo? Takže budu v tom bodě, pokud bude zařazen do programu, navrhovat usnesení tohoto znění. Zastupitelstvo města Mimoně po projednání bodu programu Mimoňská komunální akciová společnost Mimoň rozhodlo na základě prokázané nevýhodnosti činnosti Mimoňské komunální akciové společnosti Mimoň, dále tedy jen MKAS, pro město Mimoň v oblasti správy bytového fondu ve vlastnictví MKAS o ukončení této činnosti a o prodeji bytového fondu MKAS bytovým družstvům stávajících nájemníků, případně budoucím vlastníkům bytových jednotek z řad stávajících nájemníků tohoto bytového fondu. Zastupitelstvo města Mimoně žádá z uvedeného důvodu radu města Mimoň o učinění neprodlených kroků k přípravě a realizaci prodeje bytového fondu MKAS bytovým družstvům stávajících nájemníků, případně budoucím vlastníkům bytových jednotek tohoto bytového fondu z řadu stávajících nájemníků tak, aby do konce roku 2013 bylo takto prodáno minimálně 80% bytů ve vlastnictví MKAS a zbytek v roce 2014. Zastupitelstvo města Mimoně dále žádá radu města Mimoně o předložení návrhu na využití finančních prostředků z prodeje bytového fondu MKAS. Moje poznámka zatím, to už není to usnesení, klidně v rámci komunální společnosti, pokud se pro ní najde smysluplný předmět činnosti. Správa bytového fondu smysluplná není.
Takhle, já jsem to pochopil teda v tom případě, protože když se rozprodá veškerý majetek mimoňské komunální, tak jako v podstatě ztrácí zatím funkci, že jo. Takže dobře, bod nazveme Mimoňská komunální AS, takže já poprosím teďko o hlasování, jestli tento bod zařadíme do programu nebo ne. Takže kdo je pro zařazení tohoto bodu? Kdo je proti? A zdržel se? Děkuji. Jak to vypadá? A jak to Co? Děkuji. Ještě někdo máte nějaký bod do programu? Pokud ne, tak poprosím o hlasování k bodu programu tak, jak byl přečten. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se někdo? Děkuji. Program byl schválen. A přecházíme k bodu číslo 4. A je to návrh obecně závazné vyhlášky, kterou se stanoví zákaz provozování loterií a jiných podobných her na celém území města. Poprosil bych o návrh usnesení. Návrh obecně závazné vyhlášky, kterou se stanoví zákaz provozování loterií a jiných podobných her na celém území města. Zastupitelstvo města Mimoň se usneslo vydat na základě paragrafu 50 odstavec 4 zákona číslo 202/1990 sbírky o loteriích a jiných podobných hrách ve znění pozdějších předpisů, dále jen zákon o loteriích a v souladu s paragrafem 10 písmeno D, paragrafem 35 a paragrafem 84 odstavec 2 písmeno H zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích v závorce obecní zřízení ve znění pozdějších předpisů obecně závaznou vyhlášku, kterou se stanoví zákaz výherních hracích přístrojů, interaktivních videoloterijních terminálů, elektromechanických rulet a vícemístných technických zařízení. Všechno. Takže děkuji. Já požádám mimoňskou veřejnost, jestli k tomuto bodu někdo něco má. Nemá, takže kolegyně, kolegové, máte prostor k diskuzi tady. Paní Krouzová se hlásí. Já tedy začnu, tady už nějaké diskuze proběhly. Asi nemá smysl úplně všechno opakovat, protože ty pro a proti už tady zazněly. Na jedné straně jsou tady peníze, na druhé straně váh je tady jakási, bych to řekla, to, jak město bude vypadat, to znamená snaha o to mít Mimoň takovou, jakou my chceme mít a nemít z ní Las Vegas. Ale já bych k tomu hlavně chtěla říct toto. Obce dostaly od státu poměrně silnou zbraň a sice, že si svými vyhláškami a svým přístupem k řízení města můžou regulovat to, jak to město bude vypadat. Už od začátku nebo v období po roce 89 jsme se mnohokrát přesvědčili o tom, že stát, ačkoliv mohl, tak politiku, kterou vedl, hlavně tedy ekonomickou, nevedl dobře. A přestože zaznívaly protesty z různých míst, tak přesto ten stát nedokázal nebo nechtěl prosadit některé důležité věci. Začalo to samozřejmě tím, že neexistují žádné špinavé peníze, a pokračovalo to kauzami, které se na nás dodneška valí ze všech stran. Já si myslím, že výherní hrací automaty jsou jednou z takových kauz a tady na tom je velice dobře vidět, jak silná je lobby, která prosazuje tento způsob hraní a jaký tlak vyvíjí i na obce, hlavně finanční, aby vlastně tohleto všechno
pořád, neustále a dokola fungovalo. My tady vlastně vědomě vytváříme jakési sociopatogenní prostředí, které podporujeme, říkáme, ano, choďte, házejte tam ty peníze, protože my z toho máme úžasný příjem. My zaplatíme dětem támhleto a my jim dáme tohleto. Ale z mého pohledu to rozhodně není správná věc. My ty děti můžeme motivovat a můžou být aktivní jiným způsobem. A my se nemusíme zaštiťovat tím, že dostáváme tyhle nebo jiné peníze. Měli bychom si také uvědomit, že v minulých letech těch peněz nebylo zdaleka tolik, takže ten tlak sílí a to lobby je takové, že opravdu ty peníze sem teď nebo v letošním roce přitečou ve větší míře. Nicméně já nic takového rozhodně podporovat nemůžu a nechci. A doufám, že tak, jak chodíte po městě a díváte se, jak to město vypadá, hlavně tedy střed a centrum, máte děti a znáte reakce asi svého okolí, máte možná nějaké ohlasy veřejnosti, já tedy nějaké ohlasy mám, bohužel nezaznamenala jsem, že by někdo chtěl teda z veřejnosti přijít a takhle veřejně podpořit to zrušení těch výherních hracích automatů. Nicméně od mnoha rodičů jsem už slyšela, že rozhodně by byli rádi, kdyby to tady ve městě nebylo. Tak bych vás znovu chtěla požádat, protože tento bod je na jednání již poněkolikáté, abyste dobře zvážili všechny nebo všechno, co se kolem toho točí, a to, že peníze, které přitečou a v letošním roce se nic nezmění, ten příjem tam bude, pokud se s ním počítá v rozpočtu, tak ty peníze v rozpočtu zůstanou, ale abyste zvážili, jestli pro budoucnost Mimoně jako zdravého města, které chce přitáhnout obyvatele a lidi, kteří budou chtít tady v tom městě žít, bydlet a nějakým způsobem fungovat, tak jestli tento krok není správný. Já si můžu reagovat, já dopředu říkám teda, že se zdržím určitě hlasování, protože v mém baráku je herna, ale musím tady reagovat na vystoupení paní zastupitelky. Paní Krouzová, vy jste členkou TOP 09 a je to prakticky vládnoucí strana. Vy teďko tady něco říkáte o tlaku na města, kde si cosi. Já vám přečtu jenom úryvek ministryně Ministerstva práce a sociálních věcí paní inženýrky Millerové, která je za TOP 09, protože si myslím, že vy byste spíš to osilí měli obrátit právě na tu stranu, protože je to vládnoucí strana a máte i tohletu záležitost pod palcem. My jsme z letošního roku nedostali 900 tisíc na sociální zprávu. A já vám přečtu, co k tomu řekla paní ministryně. Peněz je méně a my proto chceme dotace rozdělovat cíleně tak, aby sloužily skutečně tam, kde jsou nejvíce potřeba a kde lidé využívají. Za kvalitu a existenci sociálních služeb je zodpovědný nejen stát, ale také kraje a obce, ve kterých poskytovatelé působí a slouží jejich obyvatelům. Obce od letošního roku mohou pro podporu organizování využít i nové příjmy, které mají k dispozici například díky změně rozpočtového určení daní nebo z loterií. To říká vaše ministryně práce a sociálních věcí. Jo, takže to je jeden pohled. A když se ještě vrátíme k tomu RUDu, tak je tady taky taková věc. Vy jste šli do voleb s tím, že město Mimoň dostane 15 milionů. A když si vemete to, to už jste v podstatě říkali nevědomě nepravdu, protože my už jsme v té době věděli, že nedostaneme 2,5 milionu na dojíždějící žáky a tak dále, protože mezi náma ty peníze ve státě nejsou. A vy je někde musíte vzít. To znamená, že vemete v první řadě ve školství, na ministerstvu práce a sociálních věcí, jsou podpořeny některé dotace a tak dále. Takže víte, měli byste si to nějakým způsobem dostat. Ta vaše aktivita spíš by měla jít nahoru a tlačit právě to vaše vedení, aby to uzákonilo. Pojďme uzákonit, ať tady ty automaty nejsou, nebo ty hry se nekonají a tím to zvadlo. Paní Grešlová se hlásí. Pane starosto, z vašeho příspěvku bych mohla rozebrat každou jednu větu, kterou jste tu řekl, a to vám vyvrátit. Pryč jsou dávno ty doby, kdy člověk musel souhlasit, případně šlapat tak, jak chtělo vedení strany. Já se vrátím k tomu, co je tady podstatné, o čem se tady bavíme. Jsme mimoňáci a chceme něco v Mimoni změnit, případně udělat. Ale já se podívám na finanční stránku.
Máme tady, že příjem z automatů byl za minulý rok 6,3 zhruba milionu korun. Zhruba před třemi zastupitelstvy naspátek tady vystupoval pan Jána, který navrhoval dobrou věc. Dejme všechny ty peníze zase zpátky do dětí, do města, ať to je vidět. Podívejme se všichni do rozpočtu, jsou tam ty peníze? Najdeme tam 6,3 milionů, takže by se povýšily školy, příspěvek na školy, příspěvek na Zušku, příspěvek na junáky a tak dále. Najdeme tam 6,3 milionů korun, tak abychom to dokázali spočítat oproti příspěvkům minulého roku, že se takhle ty peníze rozdělily. Nenajdeme. Byly to opět jenom plané sliby a řeči do větru o tom, jak ty peníze smysluplně použijeme na to, abychom zabraňovali patogenním jemům. Je to nesmysl, nestane se to. I já jsem proto, aby tady v městě nebyly žádné výherní automaty. Další, kdo se hlásí do diskuze? Pan Honc? Podejte mu tam prosím mikrofon. Jen velice krátce, prosím vás, chtěl bych vědět, jsme na politický, prosím, na politickém fórum, jsme na městském zastupitelstvu. Myslím, že v městě zastupitelstvu tam ty otázky politické by neměly hrát žádnou roli. Každý jsme tady zastupujeme občany a ne politické strany. To, že někdo byl zvolen za určitou politickou stranu, je otázka jedna. A druhá otázka je, jestli člověk, který tady vystupuje, je za zvoleného, je za občany, kteří ho volili. My tady jsme zastupitelé města a ne zástupci politických stran. Je mi stydno, že také vy, pane starosto, vystupujete. Já se musím ohradit proti tomu, ale je to taková skutečnost, bohužel. Musíte brát na zřetel, že ty peníze chybí. Není pravdou, paní inženýrko Grišlová, že jsme nedali peníze z hracích automatů. Je třeba 500 000 vyčleněno na mimoškolské aktivity. Pochopitelně, že ostatní věci se budou rozdělovat na základě, tak jak schválíte rozpočet, to znamená, půjde to do organizací, půjde to do sportu, půjde to tam, kam je to potřeba. Pochopitelně, že všechny peníze se do toho nenalejou, ale dá se říct, že jsme 900 000 už teď, ne 900, ale určitou část 700 000 jsme museli dát do sociálních služeb z těchto peněz. Takže to je, bych řekl, takový kontraproduktivní, co jste tady řekla. Pan Jiří Balou. Pan Šlejr se v podstatě všichni víme, že tyhle ty struktury hry a podobně, že to je víceméně taková organizovaná zločinnost v malém, že jo, v našich podmínkách. Jo, ale pokud bychom chtěli skutečně jak si vydělávat peníze tímhle způsobem, mohli bychom zřídit ty obchody, kde se prodávají ty nový druhy drog a takový, tam by ten příjem byl podstatně větší. Jo. To je všechno. Pan Balon se hlásí. Já bych se vás jenom informovat, předevčírem jsem byl na semináři, který se jmenoval Hazard a obce. Přednášeli tam zástupci ministerstva financí, ministerstva vnitra a byla tam i organizace, která se zabývá problematikou hazardních her a různých závislostí. Z ministerstva financí tam bylo řečeno to, že do našeho hracího průmyslu od roku 2014 vstoupí zahraniční vlastníci a těžiště se bude přesouvat postupně na servery a koncovými prvky budou počítače, budou to mobily a tady ty prvky. Čili ministerstvo musí teďka v současné době upravit zákon, kde v podstatě bylo navrženo, že vlastně ten, kdo bude chtět tady podnikat v této oblasti, musí tady mít trvalé bydliště. Evropská komise a Malta prosadili, že toto je na překážku volného obchodu, čili Česká republika tady to bude muset změnit. Není vyjasněno, jakým způsobem stát ochrání vlastně příjmy z tohle toho, který poteče úplně někam jinam. Čili oni mají do poloviny roku navrhnout vlastně zákon, který nás nějakým způsobem ochrání.
peníze, které nám jdou ze dvou částí. Jedna část jsou peníze, které se rozpočítávají přes státní rozpočet podle rozpočtového určení daní, a druhá část, která je v našem případě teda větší a v případě jiných měst to též, se dělá podle automatu. Já jsem zašel za panem ředitelem odboru z ministerstva financí, který toto tam přednášel, a ptal jsem se ho, jakým způsobem vlastně toto se bude projevovat do příjmu obcí. On říkal, bude se to projevovat právě do té části, teda, která vám jde z počtu těch hracích automatů, čili toto se bude omezovat a bude se posilovat, pokud ten stát to ochrání, ten příspěvek státu. Ptal jsem se, jakým způsobem se ten příspěvek bude rozdělovat. On říkal, to dodnes není jasný a o to se bude teprve bojovat. Čili to, jak se vám budou vyvíjet příjmy do budoucna, to je věc velice neznámá. Byl tam pracovník, který se zabývá otázkou právě tady těch závislostí. Na prvním místě z hlediska závislosti a z hlediska kriminality je alkohol. Na prvním místě z hlediska výdajů státu, z hlediska závislosti je kouření. Ty věci, které se týkají vlastně tady těch automatů, ty jsou až za drogama a podstatně teda dál. Co tam bylo řečeno, že je zásadní? To je hraní dětí na počítačích, to je hraní dětí přes mobily, a sami si položte otázku, kolik času vaše děti stráví na počítačích, jestli vůbec víte, co tam na těch počítačích dělají. Já jsem před týdnem jsem si dal vyhledat hazardní hry. Dostal jsem se na hazardní hru, kde tam bylo propagováno, že v porovnání s těma našima bednama, co jsou tady v těch kamenech, teda obchodech, je tam 10x více teda možností. Můžete si tam zahrát zadarmo. V momentě, kdy si ověříte tu vysokou výhernost, která tam je a která je tam právě z toho důvodu, že oni neplatí mzdy, neplatí nájmy, a kterou vám garantují, vy si ověříte a přihlásíte se tam. Přijdou vám peníze a vy můžete hrát. Řekněte mi, kdo z vás se dívá na to, a rodiče, pokud se na tady to tady dívají, co dělají vaše děti? Tam je největší nebezpečí. Není nebezpečí v této oblasti, kde hrajou dospělí lidé. Já jsem byl u nás na odboru, teda, nebo u paní Fojtové, která se zabývá přestupkama. Zajímalo mě, jestli byl za tu dobu, co ona tam působí, nějaký přestupek v oblasti, který byl způsobený vlastně těma hracíma automata. Říká, dělám to 3 roky, ani jeden přestupek. Já jsem říkal, jaký máte přestupky hlavně? Alkohol. Čili těžiště je alkohol. Podívejte se na 12 až 14 letý děti, jak popíjejí teda alkohol. Někteří rodiče, zamyslete se nad tím, jak děti vám přichází domů třeba v pátek nebo v sobotu z různých diskotek a podobně, v jakém jsou teda stavu. Čili tímto směrem se hlavně vyvíjí závislost. Co se týká to, co vadí občanům. Ve Vsetíně byl proveden teda průzkum a udělali tu věc, že tam omezili reklamy. V momentě, kdy omezili reklamy i toho typu, že tam prostě nebyly ty jackpoty a tady ty věci, tak to přestalo občanům vadit. A počet heren se nezměnil. Čili co vadí občanům? Občanům vadí hlavně teda ten, tam to bylo řečeno prostě světelný smog z heren a takovýhle věci, že jim vadí. Jo? Ale to, co se děje v těch místnostech, to prostě nikoho nezajímalo. A závěr z toho vystoupení toho pana ředitele toho výzkumného ústavu byl teda ten, ať půjdete se s tou regulace, ať půjdete se s tou prohibice, prostě neomezíte to. Tady by muselo dojít k plošnému omezení, kde ani na ten počítač prostě se ten člověk nedostane. A ta poptávka po hraní prostě v tomto státě je veliká. Čili jít s touto cestou, kterou tady navrhujete, já považuji za neefektivní, a spíš přemýšlíme teda o tom, ty příjmy, které máme, kam je dáme. Děkuji. Ještě nějaký příspěvek? Pan Jiří Šler se hlásí. Já jsem tady používal nadsázku, že jo, pokud se týká těch drog, ale v podstatě existuje program prevence kriminality, to všechno, co říkal tady pan místostarosta, je pravda. Jako to, tím se nedá nic dělat. Prostě lidi, že jo, fetovali, fetovat budou dál, chlastali, chlastat budou dál, kouřit budou dál. Jo, teď to je akorát o to jim to nějakým způsobem stížit, že jo. Ve Spojených státech udělali prohibici, vznikla z toho, jo, krásná mafie, jo, to zasvištělo. Čili je třeba najít teda nějakou rozumnou míru, a jestli teda, já nevím, kolik máme peněz na prevenci kriminality, kolik třeba dáváme z těch peněz, který teda se vytáhnou z hracích automatů na to, aby policajti měli víc možností a jezdit po těch hernách a podobně, že jo, dělat tam razie. V zákoně je třeba napsáno, že u těch automatů musí být dozor.
Jo? Když přijdu tam do té naší putiky, co je na Letný, tam jsem ještě nikdy neviděl někoho, aby tam seděl a hlídal, jestli tam teda přijdou zletilí nebo nezletilí. Prostě tam je to otevřený, je tam sice kamera, jo, ale ta zajímá někoho akorát tak, aby jim s tím automatem neutek. Jo, jinak. Takže říkám, že to je složitý problém. Jo, na jedné straně jsou příjmy, jo, a na druhé straně prostě jsou sociální důsledky. Já vím, že jo, to je menší zlo, ale někde se musí začít. Všechno. Já bych požádal pana velitele městské policie, aby nám řekl, protože oni provádějí kontroly v hernách se státní policií, jak to vypadá s přístupem těch mladistvých do těchto prostor. Dobrý večer. Takže kontroly probíhají na Mátkově, ale v podstatě každou noční kontrolujeme minimálně jeden podnik. A za poslední dva roky jsme nezaznamenali, že by nezletilý hrál na automatu. Nebylo to zjištěno. Při těch našich kontrolách jsou ty hermy víceméně prázdné. Stejnou informaci mám od republikové policie. Já bych to jenom doplnil, pokud to bylo zmíněno, že občanům hlavně vadí nějaký světelný smog a podobně, občanům právě vadí narušování veřejného pořádku, které je v souvislosti s těma hernama. Protože ty herny jsou malé, obsluha většinou není úplně tak, jak bychom si představili, že by obsluha v restauraci asi měla vypadat, obzvlášť v těch opravdu malých hernách, a pak tam dochází k narušování veřejnému pořádku, k rušení nočního klidu a podobně, protože se tam lidi opijí. A nebo se poperou kvůli toho, že jim obsluha nechce vyplatit výhru. Pak ty přestupky samozřejmě nejsou brány, jakože jsou v souvislosti s herním automatem, ale jsou v souvislosti s alkoholem. Ale podle mě to přímo souvisí s těma hranama. Takže děkuji. Pan doktor Balec se hlásí. Já jsem tady stihnul vyslechnout několik věcí. Já bych chtěl říct, že mě vždycky překvapuje, že Mimoň je úplně jiná než celý svět. Jo, v celém světě vědí o tom, že automaty jsou velice negativní záležitost, že závislost na automatech je velice podobná závislosti na tvrdých drogách. Ne na alkoholu, ale na tvrdých drogách. Alkohol je méně nebezpečný, protože ta závislost vzniká mnohem delší dobu, než je závislost na automatech. Mluvíte tady o internetovém sázení. Je dokázáno, že internetové sázení se týká jiné populace, než té, která chodí do heren. To je úplně jiný typ lidí a lidi, kteří hrajou v hernách, nebudou s nějakou pravděpodobností hrát na internetu. Ty, co hrajou na internetu, nebo ty, co budou hrát na internetu, ty už tam jsou prostě a s těma hernama to nijak nesouvisí. V Mimoni máme jak dvakrát větší počet automatů na obyvatele, než je průměr České republiky. No, to je asi tak všechno, ukazuje to na to, jak se teda k tomu tady to město staví. A pochopitelně je důležité to, jestli ty herny jsou označeny nebo nejsou, protože to vytváří ten prvotní vlastně pohled na to město. A my tady můžeme dělat cokoliv s památkama, pokud někdo přijde a uvidí tady, že je tady jedna herna a druhou, tak se bere a odjede. Děkuji. Další příspěvek. Paní Krouzová se hlásí. Já jsem tady jenom v úvodu řekla, že stát udělal spoustu chybných kroků a stát nejenom, že nereguluje herny, ale nereguluje spoustu dalších zařízení, jako je výstavba velkých nákupních center, benzínových čerpadel a podobně. Nicméně já se vrátím k těm výherním hracím automatům. To, že stát nereguluje výherní hrací automaty nebo jejich fungování, to je jedna věc a z mého pohledu je to velká chyba. Nicméně obce, které mohly, tak využily svého práva nebo možnosti a vydali vyhlášky, kde výherní hrací automaty a další podobné přístroje, které tady byly jmenovány, zrušily a ty obce s tím mají jenom pozitivní zkušenost. Takže já nevidím důvod, proč my bychom nemohli stejně tak k tomu přistoupit a jak už jsem taky jednou řekla, teď to jenom zopakuju, mít prostě z Mimoně pěkné a příjemné místo k žití.
Děkuji. Kolegyně, jo, pan Konopisky se ještě hlásí. Já si už jenom velmi krátce, protože bych se mnohem opakoval, co tady už bylo řečeno. Mám teda nějaké své důvody, proč se pro tento návrh teda zdržím hlasování. Byť z pohledu nějaké morálky tomu nelze samozřejmě nic vyčíst, ale hrajou tam roli samozřejmě ty finance. A mně osobně teda je velmi jasné, co by se z rozpočtu škrtalo jako první, a proto prostě pořád jako vidím, že jsou nějakým způsobem ty finance dneska rozhodující. Dopředu musím říct, že jestliže se tady objeví návrh, který, jak tady zmínil pan místostarosta, vyšel někde ve Vsetíně, těch měst je celá řada, já si myslím, že minimálně, nepamatuju si, Hradec Králové, byl bych pro, aby tady byly zakázány ty světelné vlastně jackpoty a veškeré reklamy, které upozorňují na přítomnost hracích automatů v restauraci nebo konkrétně v herně. Proto bych určitě v tuhle chvíli byl. Já ještě k tomu řeknu krátce, protože tam se hlásí ještě z občanstva. Podívejte se, já jsem si vědomý taky, že v podstatě tyhle věci jsou závadové, ale proč bychom to měli řešit tady my, protože pan Hon sice řekl, že to je ostudný, že já tady to přehrávám na politické strany. Všichni jsme tady za nějakou politickou stranu a měli bychom spíš to úsilí tlačit nahoru, aby se to změnilo ve státě v zákoně, protože pokud tyhle věci bude stát tolerovat, tak se tady nedohodneme nikdy. A myslím si, že když už i státní orgány vám píšou dopis ve znění, že počítají s tím, že vy dáte peníze z těch hracích automatů, tak je to smutný. Já bych kolegyně a kolegové poprosil o hlasování o to, jestli paní Honcová, myslím, že to je ona, jestli jí dáte ještě slovo teďko. Kdo je pro? Všichni, takže já poprosím, aby se paní dostala tady k mikrofonu, představila se a řekla nám svůj názor. Dobrý den. Jako starosta města pan Kaiser mi písemně odpověděl 24.1., že přidělování bytu na dobu neurčitou bylo překročeno z důvodu dlouhotrvajících neplatičů nájemného. Mě by tedy zajímalo, že, a chtěla bych upozornit, a myslím si, že kdyby se zrušily automaty ve městě, ubylo by i neplatičů nájemného. Jinak jenom bych chtěla podotknout, že můj návrh, napsala jsem dopis Mimonské komunální 12.2.2012, potom 12.2.2013 a vy jste to jako zastupitelé nějakým způsobem co haslili, jestli teda máte nějaký problémy s tím, že chce se i vyjádřit k jiným otázkám než k tomuhle. Já si myslím, že nemáme žádný problém, až k tomu problému dojdeme, tak určitě ho budeme řešit. Je to prostor v interpelacích. Pan Ráček to nějakým způsobem naznačil a jako vy jste to neodsouhlasili, takže asi v tomhle problém bude. Každopádně teď se vyjadřuju jenom k této otázce. Takže pokud by nějakým způsobem jako se zrušily tady automaty, tak by určitě upadlo i neplatičů, kteří nějakým způsobem jako potom ohrožují nájmy a má s ním problém Mimonská komunální. Děkuji. Takhle, já ještě odpovím na to, co jsem slíbil na tom meetingu na Letné. Já jsem řekl, že se nebudou zvyšovat nájmy plošně. O tom se nebavím, plošně. Já jsem k tomu chtěla dát svůj názor. Ne, vy jste tam citovala tadyhle ano, větu, to byla jedna z věcí, kterou tady v současné době necituji a chtěla jsem se k tomu vyjádřit, ale jako zástupci města my na 12.12.2012 neměli ani chuť nějakým způsobem odpovídat. Odpověděl jste mi pouze vy 24.1.2013 a nešlo to do zastupitelstva. A jsem tady občan Mimoně a chtěla bych, aby se některé věci, s kterými já mám problémy, aby se nějakým způsobem o něch jednali. Dobře. Ale nejedná se. Nejedná se, pan Ráček to tady nějakým způsobem naznačil. Hlasovali jste o tom a nevím, jestli se teda bojíte občanů Mimoně, že nějakým způsobem by chtěli říct svůj názor. Určitě se nebojíme, každý má možnost sem přijít jako vy a ten svůj názor říct, ale pan Balon ještě nechce se říct tomu vašemu vyjádření. Ještě jsem to vyjádření nepřečetla.
Vyjádřila se k tým neplatičům. Já jsem byl na sociálním našem odboru, nebyl na té skupině, která zůstala vlastně po tom, když ten sociální odbor se vlastně teda zrušil, a zajímalo mě, jaký sociální problémy existují v souvislosti teda s hraním a podobně a jaký problémy hlavně řeší. Hlavní problém, který teď řeší, to je to, že lidé, kteří mají problémy třeba s neplacením a podobně, neumí hospodařit s penězma, mají dluhy a neumějí si vyřídit sociální dávky. To jsou hlavní problémy, které oni teda řeší ve vztahu k neplacení. Co se týká ve vztahu k automatům, mají podezření pouze na dvě rodiny, ale a druhá věc bych chtěl říct, už to tady možná, nevím, nepadlo to tady, stalo se jim v jednom případě, kdy nezletilej, nebo nezletilá lika, nevím, šli hrát a sám ten majitel té herny zavolal teda na ně, prostě na ty děvčata, teda, co tady tu sociálku, oni to dítě vzali a řešili to s rodičema, takže i ty majitele heren mají sami zájem, aby to tam nějakým způsobem, bych to řekl, bylo v pořádku. Čili to bylo k té otázce těch neplatičů. Tam je základní problém skutečně to, že řada lidí má dluhy a na prvním místě si řeší svoje teda dluhy a na druhém místě teprve, nebo na posledním místě někde řeší otázku teda nájemného. Jako jo. Takže tam to není v té otázce tady těch automatů. K tomu vašemu problému, váš základní problém je teda ten, že vám se zvýšilo nájemné v souvislosti s tím, že se v celém domě teda vyměnily okna a dveře. Tam je váš základní problém a ten problém bude rozhodovat potom soud, nejste sama, je to ještě jeden člověk a podle toho, jak se rozhodne teda u soudu, tak budeme postupovat dál. To byl váš základní problém. Ne, já tady mám i jiné problémy a jako ty jsem chtěla přečíst. K tomu jsem mi dali prostor. Paní Honcová, tady... pak máte možnost, až bude vyřízen program, tak můžete v interpelacích vystoupit ještě jednou. Dobře, ano? Děkuji. Děkuji. Takže kolegyně, kolegové, ještě tom problému s těch, paní Krauzová se ještě hlásí. Já už jenom jednu poslední krátkou poznámku. Možná, že si vzpomínáte, že když jsme poprvé projednávali tento problém na podzim, tak jsme dostali poměrně obsáhlou zprávu městské policie o tom stavu výherních hracích automatů. Ta zpráva byla velice dobře zpracovaná a z ní vyplývalo to, co už tady bylo řečeno, že v Mimoni je výherních hracích automatů hodně a že existují hlavně skryté problémy, které jsou s nimi spojeny. Já tady tu zprávu nemám, takže teď nemůžu přesně citovat. A pak ještě bych opravdu chtěla zdůraznit další věc, že ty peníze, které sem přijdou, rozhodně nejsou cíleny na ty skupiny, na které by cíleny být měly. A jestli si vzpomínáte, tak v loňském roce na prevenci kriminality žádné peníze nebyly, takže tady se o nějaké prevenci kriminality, hlavně vůči mládeži a směrem dětem, vůbec nemůžeme bavit. A když se podíváte na rozpočet, který budeme schvalovat dneska, tak tam prostředky na prevenci kriminality vyčleněny jsou, ale jsou to prostředky na kamerový systém, který by tady měl být instalován, s čímž já samozřejmě souhlasím. Nicméně ten cíl, který my bychom měli mít a to, co bychom měli dělat, je pro ty děti, které tady vyrůstají a pro ty budoucí občany a obyvatele. A to rozhodně ten příjem z výherních hracích automatů neřeší. Já ještě musím opakovat znova, že tam je 500 000 na tu mimoškolní činnost, která je z těch hracích automatů. Pak je tam pochopitelné, jsou tam vyčleněné prostředky pro spolky a sdružení občanská, které tady působí. Jsou tam vyčleněné prostředky na sport a jsou tam vyčleněné prostředky na sociální služby, jak už jsem předeslal, že jsme dostali menší množství peněz. Takže já si myslím, že to rozdělení, když si půjdete, takže určitě ty peníze tam jdou. Paní Grešlová se hlásí. Řeknu dvě poznámky, nebo radši jenom jednu. A budu reagovat na pana Konopického. My budeme škrtat tam, kde my si to odsouhlasíme, to škrtání. Takže poznámka typu, je mi jasný, kde se bude škrtat, kdo to odnese, je to o tom, co my si tady odsouhlasíme. A jestli odsouhlasíme to, že škrtat se nebude na školách a tak dále těch všech zájmových útvarech a tak dále, ale odsouhlasíme například, že škrtat se bude v činnosti místní správy nebo v činnosti knihovnické, a teď bych mohla dávat další příklady, tak to bude o našem rozhodnutí. Nebude to o rozhodnutí ani jednoho muže, ani rady města, ani dvou mužů, řekněme. Jo, takže to je jenom tady k tomu k vysvětlení. To, kde se bude škrtat v rozpočtu, rozhodneme my, zastupitelé. Děkuji.
Ještě se někdo, pan inženýr Ráček se hlásí. Úvod tady diskuze k tomuto bodu paní Grešlová tady sdělila. Myslím si, že všeobecně známou věc, že v tom rozpočtu peníze z těch výherních automatů na školy, na zájmové organizace, které se zabývají dětmi a mládeží, zkrátka oproti minulým rozpočtům nejsou. Jestli se mýlíme, já bych teda rád, aby nám to někdo vyvrátil. Takže ještě nějaký příspěvek, pan doktor Balek. I návrh udělat to, co udělali jiná města, jestliže některá jiná města, jestliže teda nejde tu činnost zrušit úplně, tak vázat ty prostředky z této činnosti získané na určité aktivity, a ty aktivity jsou jasný, je to především volný čas dětí a mládeže. Jo? A dohodněme se na tom a myslím, že sice to není řešení, ale je to věc, kdy se vyrovnávají ty negativa, které jsou s touhletou záležitostí spojený. Takže pan inženýr Balon ještě se hlásí. Tady pan starosta říkal nějakou částku, která byla dána do toho návrhu rozpočtu, teďka teda navíc. Je to částka 430 tisíc korun, na který se teda rada teda dohodla. A já jsem diskutoval s ředitelama základních škol, s panem Jirutkou, s paní Majlišovou, vlastně jakým směrem vlastně efektivně tady ty věci teda využít. Jedním z problémů u dětí je vlastně, aby ty děti měly zájem. To znamená, jaký aktivity vlastně teda udělat, aby ty děti měly zájem. My jsme se shodli na tom, že to musí být aktivity takový spontánní, ne? Aktivity vlastně takový nějaký organizovaný proti těch příležitostí a ty děti tam teda nejdou. Vytvořili se určitý fond a teďka půjde o to, aby jsme se o tom teda nějakým způsobem bavili a hledali tady ty náměty. Ono je hezký říct, udělejte prevenci kriminality, ale jak udělat tu náplň, aby ty děti vlastně o to měly teda zájem. Jo? Protože ty děti víc sedějí u počítačů, víc si tamhle hrajou s mobilama, než sami víte, vlastně, že se říká, že děti ztratili vlastně teda pohyb a z toho důvodu vznikají další problémy, to je otylost a další s tím spojené teda nemoci a problémy. Jako jo. Takže základní problém je vlastně, jakým způsobem ty děti k tomuhle tomu přimět. Děkuji. Ještě nějaký příspěvek nebo paní Krouzová ještě? Opravdu poslední. Já si myslím, že jednak tady ve městě nepracuje žádná taková organizace, která by dokázala ten typ dětí, o kterých my se tady pořád bavíme, tak aby je dokázala nějak získat pro nějakou činnost. Myslím si, že to je velice složitá práce a že ne každý to dokáže. Nicméně za 6 milionů by to dokázal jistě. A myslím si, že by byla spousta takových organizací, která by se ráda ujala takové činnosti a toho, co tady základní školy udělat nemůžou, protože zkrátka na to nemají prostředky ani kapacity, tak založme tady nějakou takovou organizaci, dávejme jí ty peníze a ona bude plnit tu prevenci kriminality. Získáme ty peníze z výherních hracích automatů, výborně, rodiče to tam nahážou, tak my tedy pro vás, děti, aspoň něco uděláme. Takže ještě nějaký příspěvek, pan inženýr Schleier. Já jenom krásný hřiště se postavilo, že na Podralském, a vím, že jsou nějaký problémy, jo, s tím prostě to hřiště využít. Jo, tam je atletická dráha, jako prostě, ale tak můžeme mít tam i, já si pamatuju, že jsme měli na hřišti normální jelní kluziště, jo? Pane inženýře, ono ještě není skloudovaný. Ale jde o to, že tyhle ty peníze, když už teda se o tom bavíme, že je budeme používat, tak ať se dají na tělovýchovu, ať se zaplatějí trenéři, ať se zaplatějí učitelé, aby byli s dětma, jo? Protože že jo, dneska všechno je o penězích. Takže jako si myslím, že by nebyl problém potom ty děti získat. Takže Já jen budu reagovat na to, jak ty děti
Celá řada dospělých, ochotných ve svém volném čase bez nároku na honorář něco pro ty děti smysluplného připravovat. Ta doba je pryč, takže já bych určitě podporoval nějakým způsobem vázané prostředky, které by šly do těchto činností, a jedna z těch zásadních podpor by byla prostě zaplatit ty dospělé, kteří by se věnovali nějaké smysluplné činnosti směrem k mládeži, protože dneska už to zadarmo dělat nikdo nebude a nechce. Děkuji. Takže pokud není žádný, pan Honce ještě hlásí. My se tady bavíme o věcech, které prostě jsou následné. Teď je první otázka, jestli ano nebo ne. A až si řekneme ano nebo ne, tak potom se budeme hovořit o těchto otázkách, kterým teď momentálně hovoříme. Prosím vás. Tak jestli ano, tento návrh budeme prosazovat, aby ty herny tady nebyly, a v případě, že to nebude, budeme řešit otázku druhou, co s penězma. Pan doktor Balek ještě. Já podávám návrh, aby jsme tady odhlasovali to, že prostředky získané z toho hazardu budou vázány na aktivity, které se týkají trávení volného času dětí a mládeže. Tak já myslím, že teď tady máme obecně závaznou vyhlášku, tohle to můžete zařadit v bodu rozpočtu. Pan Honce ještě hlásil. I stále pokračujeme v této tendenci, prosím vás. To je, po dlouhé době se prosadilo, že máme tady Komisi pro kulturu a školství. Nebudu to rozvádět, ale v tom případě bych doporučoval jednu věc, ještě když to v návrhu jistíme. Vytvořme výbor zastupitelstva pro kulturu a školství, které se touto otázkou bude zabývat a bude předkládat návrhy zastupitelů. Takže pokud nemáte nic k bodu vyhlášky, tak já nechám hlasovat o přečteném usnesení, takže kdo je pro? Kdo je proti? Kdo je pro? Kdo je proti? Zdrželo se? Takže jak to dopadlo? Paní Bemo, jak to dopadlo? 8 pro. Nebylo schváleno. Takže nebylo schváleno. Takže přejdeme k bodu číslo 5. Prosím. Jaké druhé usnesení? Tak musíme zařadit bod, protože tohle je mimo, jako to je, tady se hlasovalo prakticky obecně, prosím. Druhé usnesení. Dobře, tak necháme hlasovat, aby prostředky šly všechny do dětí a mládeže. Nebo řekněte, jak by to mělo znít, pane doktore. Získané z té hazardní činnosti byly vázány na aktivity týkající se dětí, volnočasové aktivity dětí a mládeže. Jako celý výtěžek, jako? Nebo? Celý výtěžek, včetně materiální podpory spolku, jako je Junák, tělovýchovných jednot a tak dále. Dobře. Pane Balon.
Já se jenom zeptám, pane Balek, jak tady čet pan starosta ten dopis Ministerstva práce a sociálních věcí, kde říkají, že nám berou 900 tisíc korun na domov důchodců z toho důvodu, že my máme příjmy taky mimo jiný teda z výherních hracích automatů, to znamená, tam to sebereme, jo? Máme jinde, jo? Jo, dobře, dobře. Já jsem se jenom chtěl držet toho, co říkala paní ministryně. Jako. Takže budeme hlasovat, prosím, kdo je pro přijetí návrhu pana doktora Balka. Kdo je proti? Zdržel se? Takže to prošlo. Děkuji. Pan Honce. Já bych chtěl poděkovat všem těm rozumným lidem, že se z těch všech nestávají už ty marionety, kde stačí zatáhnout za provázek a oni hlasujou. Takže tady máme bod číslo 5, převod historického majetku z vlastnictví Lesy České republiky a Vojenské lesy České republiky. Poprosil bych o návrh usnesení. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje podání žádosti o bezúplatný převod historického majetku, pomlčka pozemku, popřípadě jejich částí, v katastrálním území Mimoň parcelní číslo 3164/1, parcelní číslo 3895/1, parcelní číslo 3896, parcelní číslo 3157/2, parcelní číslo 4280, parcelní číslo 4281, parcelní číslo 4485. V katastrálním území Vranov pod Ralskem parcelní číslo 186/1, parcelní číslo 187/1, parcelní číslo 437, parcelní číslo 439, 445, 270, 366. V katastrálním území Svébořice parcelní číslo 53/1, 54, 56, 57, 81. Katastrálním území Boreček, parcelní číslo 26/1, 37, 40/1, 71. V souladu se zákonem číslo 172/91 sbírky ve znění pozdějších změn a dodatků z vlastnictví státních podniků Vojenské lesy a statky České republiky, státní podnik IČ, 50205 a Lesy České republiky, státní podnik IČ 4919-64-51 s následným bezúplatným převodem do vlastnictví města Mimoň. Děkuji. Tak mimoňská veřejnost k tomuto bodu, jestli něco má? Ne? Kolegyně, kolegové, pan Ráček se hlásí. Moment. Ano. A není dodržováno to, co by mělo být, takže jasný, podle článku 6, bod 20, diskuzní příspěvek omezen na dvojí vystoupení po dobu 3 minut, jo, takže vás budu přerušovat, děkuju. Takže pan inženýr Ráček se hlásil. Za finanční výbor chci říct, že doporučuje přijetí navrhovaného usnesení. Děkuji. Nějaká připomínka k tomuto bodu? Pokud ne, tak nechám hlasovat. Kdo je pro? Všichni děkuji, bylo přijato. A je tady bod číslo 6. Zpráva o činnosti městského úřadu Mimoň v roce 2012. Poprosil bych o návrh usnesení. Zastupitelstvo města Mimoň bere na vědomí zprávu o činnosti městského úřadu Mimoň v roce 2012. Děkuji, mimoňská veřejnost k tomuto bodu, jestli něco má. Ne, kolegyně, kolegové.
Taky ne, tak poprosím o hlasování. Já jsem řekl, že pro. Děkuji. Usnesení bylo schváleno. Všemi hlasy ano. Děkuji. A je tady bod číslo 7. Je to schválení rozpočtu na rok 2013. Poprosil bych o návrh usnesení. Za prvé, zastupitelstvo města Mimoň schvaluje schodkový rozpočet na rok 2013 takto. Celkové příjmy rozpočtu ve výši 100 milionů 966 tisíc, financování ve výši 14 milionů 639 tisíc, celkové zdroje ve výši 115 milionů 605 tisíc, běžné výdaje ve výši 89 milionů 619 tisíc, kapitálové výdaje ve výši 25 milionů 986 tisíc, celkové výdaje ve výši 115 milionů 605 tisíc. Za druhé, zastupitelstvo města schvaluje závazné ukazatele rozpočtu uvedené v podrobném paragrafovém znění členění rozpočtu podle přílohy důvodové zprávy. Za třetí, zastupitelstvo města svěřuje radě města Mimoň pravomoc stanovit v rámci schválených závazných ukazatelů rozpočtu jejich účelové použití pro příspěvkové organizace. Za čtvrté, zastupitelstvo města Mimoň stanovuje v souladu s paragrafem 102 odstavec 2 písmeno A zákona číslo 128 2000 sbírky o obcích ve znění pozdějších předpisů kompetence rady města k provádění jednotlivých rozpočtových opatření v následujícím rozsahu. Za A. Rozpočtové zapojení účelově přidělených finančních prostředků z jiných rozpočtů nebo za B. Jsou-li vyvolaná organizačními změnami, pokud tyto změny nevyvolávají další nároky na finanční prostředky města. V závorce nezvyšuje se celkový rozpočet výdajů města, závorka uzavřít, nebo kdy zapojení výdaje vyžaduje nutný výdaj na zajištění chodu města v případě havárií nebo stavu nouze, výdaj k odvrácení možných škod, dále když včasné provedení úhrady je vázáno penalizací a dopady penalizací mohou výrazně překročit případná rizika z neoprávněné úhrady. Za páté, zastupitelstvo města schvaluje dle svých kompetencí vyhrazených zákonem obcí poskytnutí příspěvků, dotací a finančních výpomocí podle návrhu rozpočtu na rok 2013 v té výši a těm fyzickým a právnickým osobám, jaké jsou uvedené v příloze tohoto materiálu a ukládá starostovi podepsat smlouvy po předchozím schválení radou města. Děkuji, takže mimoňská veřejnost, jestli k tomuto bodu něco má, nemá. Kolegyně, kolegové, pan Král se hlásí, prosím. Budu schválit usnesení en bloc, protože si myslíte, že tam je 6 milionů podle mě díra, jakoby, ale v tom usnesení předešlým není, od kdy se mají přesné datum, jestli už letošní finanční prostředky se mají dávat, anebo až od příštího roku finanční prostředky se mají dávat. To. Děkuji. Paní Grešlová se hlásí. Já bych samozřejmě teď jsme viděli úplně geniální snahu toho, jak vymyslet něco, jenom aby nevyšlo to, co bylo předtím schváleno. Já bych vás chtěla upozornit, že schválením tohoto rozpočtu porušujeme již schválené usnesení z předchozích bodů. No tak já si myslím, že ten bod... Ano, paní Grešová, se ještě hlasím. Omlouvám se. A tím pádem navrhuji další usnesení. Zastupitelstvo města ukládá stáhnout tento bod z programu, nadále pokračovat v rozpočtovém provizoriu a na příštím jednání zastupitelstva předložit nový návrh rozpočtu, který bude odpovídat již schválenému usnesení. A to číslo prosím doplnit dle zápisu. Pan inženýr Ráček se hlásí.
navrženému rozpočtu finanční výbor přijmul toto usnesení. Finanční výbor doporučuje prověřit veškeré výdaje, včetně provozních a snížení investičních výdajů, nedoporučuje zapojovat do rozpočtu zůstatek roku 2012 v takové, myslí se tedy, vysoké výši. Dodržovat rozpočtovou skladbu, to znamená zatřídění podle paragrafu zejména u mzdových prostředků. Takto není věrně zobrazen skutečný stav čerpání na jednotlivých paragrafech. Finanční výbor byl seznámen paní tajemnici Tvrzníkovou s přesunutím částky 330 tisíc korun v rozpočtu na rok 2013 z paragrafu 55.12 na paragraf 61.71. Jedná se o přesun finančních prostředků tady z těchto paragrafů na odměny členů sboru dobrovolných hasičů. A předpokládám tedy, to už teď mluvím za sebe, že dnes rozpočet přijat nebude, tak až se bude zpracovávat ten nový, tak až nám ho budete posílat k vyjádření, tak skutečně znovu žádám, aby ke všem položkám, kde dochází k výrazným změnám oproti rozpočtu roku 2012, já považuji výraznou změnu takovou, která je větší jak 5%, aby u těchto všech položek byl komentář a zdůvodnění. Jako například teď paní Krouzová, jsem vás přejmenoval, tady objevila zajímavý bod, 20 tisíc korun na umělecké dílo nějaké. To by zrovna zasloužilo vysvětlení a komentář. Tak na to vám můžu odpovědět, to se tam dalo po dohodě s vedením města s tím, že pokud tady pořádáme autorské výstavy, tak by nebylo třeba od věci nějaké to dílo odkoupit od autora, který tady vystavuje. Tím to bylo myšleno, protože nám někteří autoři nabízejí třeba k prodeji opravdu celkem zajímavé věci, které by mohly sloužit, prostě, že by mohly buď viset na úřadě, nebo prostě ve školách, nebo kdekoliv na veřejném místě. To je k těm 20 tisícům. Další připomínky k rozpočtu, paní Krouzová se hlásí. Tak já bych měla těch připomínek víc, ale třeba tou jednou z nich, kterou jsem si tady zaznamenala, je, a zaznělo to, nebo bylo to otištěno i v mimoňském zpravodaji, jak to, že je tady taková zima, když v rozpočtu je téměř půlmilionová částka na vytápění, tak mi neříkejte, že my dáváme půl milionu na vytápění kina a pak se tady všichni od podzimu do jara klepou. Je jim zima a není to tady vytopeno. A já si pamatuju, že tady nebývaly takové situace, že tady to teplo bylo. Já vůbec nechápu, jak my můžeme investovat tolik peněz například do topení. Vyhodíme půl milionu a je to naprosto k ničemu. Teď se podívejte, jak je tady dneska. Je tady zima hrozná a takových položek je tady samozřejmě daleko můžu víc. Můžu vám okomentovat tohle, bohužel bylo to ve funkci správce budovy, kdy správce soustavně trval, že je všechno pořádku, a když jsme požádali o odbornou kontrolu topného systému, tak bylo zjištěno, že dole bylo poškozeno prakticky řídící jednotka, byly tam sklozené jističe, byly zanešené v podstatě filtry u topných jednotek. Jedná se o nápravě, pan správce tady skončil a myslím si, že tohle z toho bude vyřešeno co nejdříve. Můžete pokračovat dále, jestli chcete. Pan Šler se hlásí. Tam myslím, že byla vytvořena radou ta komise pro školství a kulturu, jo? Takže teď, když se mluví o tom, že máme k užití nějakých 6 milionů, tak by ta komise mohla sednout s policajtama, jo, v rámci prevence kriminality a připravit nějaký program pro radu a zastupitelstvo, aby se ty peníze efektivně využily. Děkuji. Další připomínka. Takže pokud nemáte, tak tady máme dva návrhy, takže budeme hlasovat napřed pro ten první návrh, to je to schválení rozpočtu, takže kdo je pro, prosím. Takhle, ale v tom usnesení, který pan inženýr dal, nebylo řečeno, že to bude zapracovaný do tohoto rozpočtu. Opravdu tam není uvedený termín. To znamená, že my to můžeme vázat na zpracování rozpočtu do příštího roku. Technicky, prosím. Pane starosto, na žalobu, protože usnesení
zastupitelstva platí každé okamžitě. Pokud tam není žádný termín, tak platí okamžitě. To nejde vykládat tak, že platí, až se vám to bude hodit. Dobře, tak teda pan Jirutka se hlásí. Protože tam teda je díra a budeme muset rozebírat jednu položku po druhý, ale to tady budeme ještě zítra. Takže zřejmě asi bude nejlepší to, co navrhla paní inženýrka Gršlová, prostě odložit to, protože momentálně se to nedá schválit jako en bloc. Já teda proto momentálně nemůžu hlasovat. Dobře, tak tady máme druhý návrh, je pan Král se hlásí ještě. Já bych chtěl jenom, aby to usnesení teda předešlý prověřil, to jenom technická k tomu prověřil kontrolní výbor, jestli je platný nebo není platný. No, takže budeme to, hlasovat a tady tenhle ten bod stáhnou teda. O bodu stažení z jednání, kdo je pro? Ano. O prvním usnesením. To, že všichni logicky víme, že nemůže projít, je věc tak, a každý se rozhodne tak, jak se rozhodne při hlasování. Ale musíme jednat postupně podle navržených usnesení. První usnesení je to, co bylo přečteno. Tak. Prosím vás, když stáhneme tento bod z programu, tak ho stahujeme z programu bez jakéhokoliv úkolu. A já jsem navrhla to usnesení tak, aby bylo přepracováno v souladu se již dříve schváleným usnesením. Proto prosím, abychom skutečně hlasovali o prvním navrženém usnesení, potom o tom, co jsem hlasovala já, nikolik, abychom stahovali bod z programu. Děkuji. Takže dobře, máme tady teda původní návrh. Kdo je pro? No to je první, to je předložený rozpočet, to schválení. Čili já jsem četl návrh usnesení a ten v podstatě nebyl teďko schválen. Tak když musíme dodržet tu linii, tak prostě musíme hlasovat o tom prvním usnesení. Takže kdo je pro schválení rozpočtu? Kdo je proti? Zdržel se? Děkuji. A budeme tedy hlasovat o druhém usnesení, tak jak ho podal paní Gršlová. Kdo je pro? Tak ho ještě jednou přečteme, aby jsme byli v obraze. Takže zastupitelstvo města, tady máme stahuje, nestahuje, neschválilo, jo, projednání návrhu, ukládá pokračovat v rozpočtovém provizoriu a ukládá předložit upravený návrh rozpočtu na rok 2013 na jednání příštího zastupitelstva s ohledem na předchozí nebo v souladu na předchozí usnesení. Souhlasu s usnesením a to číslo tam doplňte. Děkuji. Takže kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Děkuji, usnesení bylo schváleno. Pan Honce ještě hlásí. Takže tady máme bod číslo 8. Smlouva o spolupráci při zajištění dopravní obslužnosti Libereckého kraje pro rok 2013. Poprosil bych o návrh usnesení. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje uzavření smlouvy o spolupráci při zajištění dopravní obslužnosti Libereckého kraje pro rok 2013
číslo smlouvy OLP/3422/2012 s Libereckým krajem IČ 7089-1508 se sídlem u jezu 642/2A 461-18 Liberec 2 a pověřuje starostu města smlouvu podepsat po schválení rozpočtu města na rok 2013. Termín 31.3.2013. Děkuji. Takže mimonská veřejnost tomuto bodu. Ne, kolegyně, kolegové. Paní Ryšová se hlásí. V závěru navrhovaného usnesení je po schválení rozpočtu města na rok 2013. Vzhledem k tomu, že jsme rozpočet neschválili, nemůžeme schválit toto usnesení. A teď bych potřebovala slyšet od zástupců města, jak moc je urgentní schválení této smlouvy. Pokud můžeme najít nějakou jinou možnost, jinými slovy najít jiné usnesení tak, abychom nebyli v rozporu s tím, co jsme odhlasovali předtím. Pokud ta smlouva hoří, nehoří, jak to je časově? Ty, kteří jsou jakoby na smlouvách. Dobrý večer. Já bych tomu chtěl říct, že první splátka je tady 15. března letošního roku v Libereckém kraji. Vejší jedné čtvrtiny ty celkové částky. Já bych k tomu se vyjádřila. Ano, jestli dovolíte. Schválili jste rozpočtové provizorium, které počítalo s obligatorními výdaji. Může se vykládat tak, že se s výdaji, které jsou spojené se smlouvami již uzavřenými, ale toto je smlouva, která se pravidelně opakuje, pouze že je vždycky na dobu určitou a vychází z aktuálních tedy výpočtů. Takže já se domnívám, že právě tento druh výdaje je ten druh, který je tím obligatorním výdajem a s ním tedy to rozpočtové provizorium počítá. Děkuji, takže můžeme to schválit, ano. Takže kdo, pan inženýr Ráček se hlásí. Zase za finanční výbor. Finanční výbor doporučuje přijetí navrženého usnesení, ale to jsme samozřejmě nevěděli ještě, jaký bude průběh jednání zastupitelstva. A myslím si, že z těch problémů můžeme snadno vybruslit tak, když upravíme to usnesení a to jeho poslední větu a to tak, že pověřuje starostu města podepsat smlouvu a zahrnout příslušné finanční prostředky do návrhu rozpočtu roku 2013. Děkuji. Takže ještě nějaká připomínka k tomuto bodu, takže musíme hlasovat o tom prvním návrhu usnesení, takže kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? A máme tady druhé usnesení, to, co navrhnul pan inženýr Ráček. Já bych poprosil ještě jednou návrhovou komisi, aby to přečetla. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje uzavření smlouvy o spolupráci při zajištění dopravní obslužnosti Libereckého kraje pro rok 2013, číslo smlouvy OLP/3422/2012 s Libereckým krajem, identifikační číslo 70-89-1508 se sídlem u jezu 642/2A 461-80 Liberec 2, a pověřuje starostu města smlouvu podepsat a zahrnout prostředky nutné k zajištění této smlouvy do návrhu rozpočtu na rok 2013. Děkuji, takže budeme hlasovat tomuto usnesení. Kdo je pro? Děkuji, usnesení bylo schváleno. A je tady bod číslo 9a a je to zápis z druhého zasedání kontrolního výboru ze dne 13. února 2013. Poprosil bych o návrh usnesení. Zastupitelstvo města Mimoň bere na vědomí zprávu ze druhého zasedání kontrolního výboru roku 2013
ze dne 13.2.2013. Děkuji, kolegyně, kolegové, nějaké připomínky, dotazy? Pokud ne, tak poprosím o hlasování, kdo je pro? Děkuji. Usnesení bylo schváleno, je tady bod číslo 9b, je to zápis z jednání finančního výboru, poprosil bych o návrh usnesení. Zastupitelstvo města Mimoň bere na vědomí zápis z jednání finančního výboru ze dne 18.2.2013, který je přílohou důvodové zprávy. Děkuji, takže kolegyně, kolegové, pokud nemáte připomínky, tak kdo je pro? Děkuji, usnesení bylo schváleno. A je tady bod číslo 10. Je to zpráva o kontrole plnění usnesení. Poprosil bych o návrh usnesení. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje zprávu o kontrole plnění usnesení, která je přílohou tohoto usnesení. Děkuji, takže kolegyně, kolegové. Není dotaz, připomínka, tak poprosím, kdo je pro? Děkuji, usnesení bylo schváleno. A jako jsme vyčerpali všechny body programu, tak otvírám prostor k interpelacím. Takže se hlásí tamhle paní Honcová, dáme napřed hlas veřejnosti. Dobrý den, abych vás nezdržovala, tak já jsem si připravila určité body. Vážení zastupitelé, adresovala jsem dopis mimoňskému zastupitelstvu s mými námitkami dne 12.12.2012 a posléze 12.2.2013. Ze mě nevysvětlitelných důvodů se celá věc neprojednávala na zastupitelstvu v nejbližší době, pouze mi písemně odpověděl starosta města pan Kajzer 24.1.2013, veškerou dokumentaci bychom měli mít před sebou. Poukazovala jsem na to, že mimoňská komunální neumí hospodařit s nájmy občanů a domy, které spravuje, a jsou ve špatném stavu. Sama nyní vedu spor s mimoňskou komunální, protože jsem si dovolila nepodepsat navýšení nájmu z důvodu nedostatečné údržby domu, kde jsem uvedla několik bodů. Řešení nastává, aspoň v mém případě už nyní, kdy navrhuji jako občan Mimoně zrušení mimoňské komunální AS. Co se týká výměny plastových oken v mém bytě, nová plastová okna profukují. První plastové okno, které bylo v havarijním stavu a po několika opravách mi bylo vyměněno v roce 2009 a po prvním zvýšení nájmu, druhé okno by bylo vyměněno v roce 2010 po druhém navýšení nájmu. Navýšení nájmu představovalo v roce 2009 o 20,40% a v roce 2010 přírůstek do cen o 45,90%. V roce 2012 mi byla nabídnuta dohoda na zvýšení nájemného, na kterém se usneslo představenstvo mimoňské komunální z důvodu dokončení výměny oken a domovních dveří. Zeptala bych se, proč? Výměna oken a domovních dveří není důvod k navyšování nájemného. Ptám se, kam investovala mimoňská komunální stávající a zvýšené nájemné. Platí mi nájemné od roku 1989 a domů mimoňské komunální bylo investováno minimálně. Jako na příklad rozdílných investic bych posoužila nájemním panelovým domem 631 a družstevním panelovým domem 632 na dolním sídliště u koupaliště, postavené ve stejném roce. Hrůzostačný panelový dům je 581 naproti základní škole. Mimo jiné tam nebyl vybudován ani nájezd pro postižené a kočárky. Přes písemné upozornění jednoho z nájemníků. Hrozí tam nebezpečí úrazu, jako sama jsem to zkoušela, je to strašné, a to neznám podobné situace na Letné. Dále mi vadí nájemní smlouvy na dobu určitou, na jeden rok, pro občany, které tu bydlí už řadu let a nemají se jak proti tomuto nařízení bránit. Jinak zopakuju, co už jsem říkala, starosta města pan Kajzer mi písemně odpověděl 24.1.2013, že přidělování bytů na dobu určitou bylo překročeno z důvodu dlouhotrvajících neplatičů nájemného.
Já bych se zeptala, kolik jich bylo. A vše se dá právně ošetřit. Sama má v dohodě v užívání bytu z roku 1989 dodatek, že prodlení splácením nájemného delší dobu než 3 měsíců může být důvodem ke zrušení práva užívání bytu. Upozorňuji, že do budoucna má možnost mimonská komunální navyšovat nájem třeba každý rok a stále vyhrožovat občanům soudem. A jako podklady máte před sebou, takže ty, co jsou tu pouze na rok, takže těm vyhrožuje ještě horším způsobem. Žádám, aby byl podpořen návrh na zrušený mimonské komunální v panelové i cihlové domy byly převedeny do družstva. Výhoda družstevních domů je, že neexistuje nájemní smlouva na rok. Dále platí se nižší nájemní finanční prostředky do fondu oprav a domy jsou v lepším stavu než nájemní. To se můžete podívat právě 6.3, 6.3.2 z roku 1989, tak vypadá. A družstevní byt přechází do dědictví a můžou získat vaše dítě. Jinak jako určité věci jsem tady nějak zaznamenala a v družstevním bytu se nemusí starat o daň z nemovitostí a za členy jí platí družstvo, kde se rozpočítává do nájemného. Takže bych chtěla za občany a za sebe, teda abyste tuto otázku řešili. Děkuji. Takhle, v první řadě bych chtěl odpovědět na jednu věc a to je to plošné zvyšování toho nájmu. To se dělalo na základě nějaké regulace, která byla do určité doby, z toho důvodu se zvyšoval nájem. To nebylo dělané tím, že teda se tam něco opravovalo. Teďko ten poslední věci, to zvedání nájmu, tak to bylo dohodnuté na mimoňské komunální, že v podstatě, když se tam vymění okna, vymění se tam dveře a teďko i některých těch probíhá výměny střech, takže prostě se zvedne nájemný. Ale vždycky v nějakým rozumným tom. Já bych požádal pana inženýra Zahrádku, aby zodpověděl některé body, které tady paní Honcová uvedla, protože vy jste tady přečetla něco navíc, co my tady v těch papírech nemáme. Takže já bych poprosil... Já jsem svoji interpelace. Já bych poprosil pana inženýra Zahrádku, aby řekl, jak s váma jednalo mimoňská komunální. Ano? Dobře. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Já nevím, asi unblock, těžko odpovím na všechny otázky, tak jestli paní Honcová je ochotna mi teda průběžně pokládat ty otázky, na které průběžně odpovím. Přijím dva mikrofony. Já nevím. Jednak můžu říct, že v lednu bylo první jednání přímo v bytě paní Honcové, kde jsme si vysvětlili některé náležitosti a souvislosti. Naposled jsem byl dneska s bytovým technikem v bytě paní Honcové, kde jsem předpokládal, že jsme si veškeré záležitosti vysvětlili. Některé závady byly odstraněny k dnešnímu dni, na některých jsme se dohodli a dále se bude postupovat v souladu s těmito dohodami. To se jedná možná v současné době mě, protože my jsme v soudním sporu a nedokážeme se určitým způsobem dohodnout, což bych byla já ráda. Já jsem právě chtěla vždycky, aby se odstranily závady a nějakým způsobem potom jsme se dohodli, jenže pan ředitel dal celou záležitost k soudu, ale to nezávisí, to je součást našeho problému. Já osobně chci pouze to, aby se byty mimotské komunální převedly do družstev, protože je to výhodnější. Jinak, co se týká mimotské komunální a pana ředitele Zahrádky, tak budeme komunikovat společně a určitě se v určitých věcech dohodneme, anebo skončíme u soudu.
Takhle, já si k tomu něco můžu říct. Pochopitelně tady prodej bytu už se projednával, bohužel se nedošlo, takhle, bylo přijeto nějaké usnesení, ty byty byly nabídnuty k prodeji podle nějakého klíče, ten klíč nebyl naplněn, proto se prodej bytu neuskutečnil. Takže to teď v současné chvíli nebudeme řešit, je to na věci zastupitelů, jestli tady to přinese někdo nějakým způsobem do jednání zastupitelstva. Jinak si myslím, že tak, jak konala komunálka, ty kroky tady máme zase popsané od pana ředitele komunální společnosti, takže to je spor teď v podstatě mezi vámi. Já bych ještě dal slovo tady panu Ráčkovi, ten se tady vehementně hlásil. Tak já v této věci bych chtěl interpelovat všechny zastupitele, kteří tady dnes hlasovali proti zařazení bodu Mimoňská komunální akciová společnost na program, protože jste všichni moc dobře věděli, že se jedná o korespondenci paní Honcové s námi, se zastupitelstvem a s komunální společností, případně s městem Mimoní. A je letitá slušnost mezi lidmi zavedená, že když nám někdo píše, tak se na ten dopis minimálně alespoň odpoví. A to jste neudělali. Paní Honcová vám nestála ani za to, abyste jí odpověděli. A ještě bych vás chtěl interpelovat dál. Všichni, nebo většina, víme, i na základě té korespondence, kterou máme k dispozici, že Mimoňská komunální společnost se ke svým nájemníkům nechová adekvátně tak, jak by se chovat měla. A nájemníci komunální společnosti, to jsou občané města. A občané města tvoří město. A toto město je majitelem Mimoňské komunální společnosti. Z toho titulu už by se měla komunálka ke svým nájemníkům, v podstatě ke svým vlastníkům, chovat úplně jinak, než je tomu v podstatě tady podle té korespondence vidět. Chci se vás tedy zeptat, co vás vede k tomu, že podporujete Mimoňskou komunální akciovou společnost? Co vám přináší? Městu tedy nepřináší nic ani svým nájemníkům. Nechápu, jaký legální důvod můžete mít v tom, abyste takovouhle společnost, která je vředem na tváři Mimoně, neustále podporovali. Děkuji, pan Král se hlásí. Pane Ráček, my jsme se nedohodli vůbec na ceně za prodej bytu, protože tady jsme se neprodávali se byty několikrát tady, nikdy se nedohodli jsme se na ceně pořádně. Vy furt podporujete 40 tisíc, bez urážky, já nemůžu podpořit 40 tisíc jako prodej bytu, jako, to je pro mě zlodějná obyčejná, jako, to vám říkám na rovinu. Vojetý auto stojí 40 tisíc, ne byt 3+1. Jako. Další připomínka, paní Grešlová se hlásila tady vehementně. Prosím vás, já teďkon v tuhletu chvíli, teď se tady rozvine ta debata, která bude trvat 3 hodiny. Výsledkem té debaty bude to, že to bude debata bez konce, bez závěru, že se maximálně budou, řekněme, když to hodně zmírním a neřeknu přímo napadat, ale bude tady ping-pong názorů, protože co člověk, to názor. Ale co si myslím, že je velmi důležité, a teď řeknu na základě toho dopisu, který jsem dostala, s některými věcmi souhlasím, s některými věcmi nesouhlasím. Každý máme svůj názor na tohleto. Ale co je důležité, pamatujete si, když tam byli představitelé města, představitelé komunálky, sdružení na Letný, jak byly sdružení Letná, nějak, já nevím, SLNM, nebo tak nějak se... Jak to bylo. A vysvětlovali tam těm občanům a vysvětlovali tam těm nájemníkům, co se děje, jak se děje, proč se děje. Udělal někdo něco takového pro nájemníky bytů komunální společnosti na sídlišti pod Ralskem? Neudělal. Pojďme všichni, kdo máme nějaký na to názor a chceme se s těmi lidmi bavit, protože já se chci s těmi lidmi bavit. Já jim chci vysvětlit, proč bych jim neodprodala byt za 40 tisíc. Já jim to klidně řeknu, já mám proto své důvody, ale pojďte s nimi mluvit a nenechte to, když jedna občanka, a podotýkám, že je velmi odvážná, protože většina lidí, tady ty názory, které sepsala paní Honcová, jsem slyšela už 1000krát od těch lidí, nikdo vám to nenapíše, vždycky vám to všichni jenom řeknou.
A odvaha paní Honcové byla odměněna tak, že na minulém jednání zastupitelstva jsme se tím pro jistotu ani nezabývali. Takhle to bylo. Prosím a apeluji na všechny z vás, kterým toto není lhostejné, a podotýkám a přikláním se k slovům, které tady řekl pan Ráček. Město tvoří občané. Vážení zastupitelé, jestli tu nebudou občané, nebude to město, nebudeme tady sedět my. My si musíme vážit občanů. A pojďme se prosím s těmi občany bavit. Tak, jako jsme to dělali na Letné, pojďme se bavit i s občany na sídlišti pod Ralskem. Děkuji. Děkuji. Pan Ráček se hlásí. Pan Král tady zmínil 40 tisíc korun. Za tyto peníze se prodávaly městské byty před 10 lety. Čili já osobně nic proti tomu nemám, aby se byty prodávaly za 40 tisíc korun i nyní se zohledněním nějaké inflace, která tedy mezi tím naběhla, ale samozřejmě možno se bavit i o částce 100 tisíc, nebo já nevím, 150 tisíc. Není tady žádným způsobem řečeno, že to musí být 40 tisíc. Jenže ze strany vedení města není vůle bavit se s nájemníky o žádné ceně, která by byla reálná, taková, aby se ty byty mohly těm nájemníkům prodat. Tady se zkrátka pořád uvažuje o cenách, za které se prodávají prázdné byty. A to je úplně někde jinde. Pan doktor Balek se hlásil ještě. Já bych trochu oddělil dvě věci a tady paní Grešlová správně řekla, že jestli se začneme dohadovat o všem tomhle tom, tak tady budeme sedět do nekonečna k ničemu. My se tady teď bavíme o komunální, mimoňské komunální a o tom, jaké poskytuje služby vlastně občanům tohoto města. Na minulém zasedání jsem tady kritizoval přístup mimoňské komunální s tím, že zasílá dopisy těm, kteří mají nájemní smlouvu na dobu určitou a vyhrožuje jim v zásadě vyhozením bytu. Druhý den na to mi zavolal pan ředitel a asi 3/4 hodiny jsem byl masírován v tom směru, že vlastně se to musí dělat, protože nájemníci jsou špatní a neplatí a tak dále. Já si myslím, že to může být pravda, ale prostě se to netýká zrovna těch nájemníků, kterým se ty dopisy posílají, protože to jsou ty, co mají ty smlouvy na doby určitý, tudíž tam ten problém s tím ukončením není a může se s nima klidně ta smlouva ukončit. Druhá věc je ta, že já jsem se teda zeptal, když už jsme se tak bavili, na to, proč se nezveřejňují veřejné zakázky mimoňské komunální, stejně tak, jako se zveřejňují zakázky města. Bylo mi odpovězeno, že město to dělat musí, zatímco mimoňská komunální to dělat nemusí. No, to je opravdu výborný přístup. A jako zajímalo by mě, proč se teda tají tyto věci. Když jsem odcházel, tak mi pan inženýr řekl teda, abych to řekl celý, že občané by si mysleli, že se vybírají ty zadavatelé neefektivně, protože třeba nechtějí brát polská okna, protože jsou nekvalitní, ale jsou levnější. Já si nemyslím, že občan Mimoně je úplný blbec. Myslím si, že dokáže zhodnotit to, co je efektivní a co není. A nevidím jediný důvod, proč utajovat tyhle ty věci, jestli jsou v pořádku. A jediný, co mě napadá, proč utajovat a chtít utajovat, je, že to v pořádku není. Děkuji, pane Žembal, za vás. Takže paní Rozová. Ve čtvrtek jste měl to vystoupení na zastupitelstvu a v pátek jste se potom dostal k nám. Autoři toho dopisu je paní Burzová, dejme tomu s paní Štrosovou. Vy jste se dostavil těmto zaměstnancům mimoňské komunální,
kteří jsou autory tohoto dosisu, jste neřekl ani slovo, podepsal jste smlouvu na dobu určitou jednoho roku a odešel jste. Následně jsem vám volal, že tomu nerozumím, jestli byste se mohl vrátit, aby jsme si to nějakým způsobem vysvětlili. Tohle se asi zakládá na pravdě. Co se týká těch výběrových řízení a to zadávání, já jsem vám tam sdělil jedinou věc, že Mimocká komunální nespadá pod zákon o zadávání veřejných zakázek. Je to obchodní společnost a řídí se obchodním zákoníkem, kde jsou trochu jiná pravidla, něco, co se týká obchodního tajemství a tedy. Takže paní Krauzová. Já teda, i když to bude předběh, jo. Tak já to řeknu jenom rychle, protože pan inženýr Balon zcela jistě má tady ještě k tomu další informace a vyjádření. Já bych chtěla dvě věci. Jedna věc je, že bych nerada, aby se opakovala situace, která vznikla v prosinci, kdy paní Honcová zaslala na začátku prosince dopis zastupitelům a my zastupitelé jsme se tu informaci dověděli na konci ledna. Takže od úřadu bych očekávala, ať byla situace jaká byla, tak aby věci, které se mají řešit včas, tak aby se řešily včas. A my, abychom si to nemuseli schánět informace nějakými jinými cestami, nebo abychom se to dovídali pozdě. Já si myslím, že zrovna v tomto případě jsme se to pozdě dovědět nemuseli. To, že se k tomu nejednalo, je jiná věc. A ještě jednu takovou technickou k rozpočtu. Myslím si, že ten, kdo kompletuje rozpočty, tak by si mohl ušetřit práci se zastrkáváním nebo tady s kompletováním toho rozpočtu tady do těch záložek, nebo co to je. Protože když si ten rozpočet otevřete, tak jaký je na rok 2013, se tam rozhodně nepřečtete, protože to je přesně schované v té záložce. Já si myslím, že to jsou vyhozené peníze, je to zbytečná práce, někdo na tím stráví spoustu času a my si to z toho stejně musíme sundat, abychom si ten rozpočet mohli prohlídnout a přečíst. Takže já navrhuji, že nám bude předkládat další rozpočet, aby se tahle zbytečná práce nedělala, ušetřily se i nějaké finanční prostředky za kancelářský materiál. Díky. Děkuji. Ještě, jestli můžu, když tady bereme v potaz ty dopisy paní Honcové, v podstatě já bych některé ty údaje, které jsou tam uvedeny, zpochybnil. Nevím, proč jim absolutně teda věříte. V tom prvním dopise 12.12.2012 je plastová okna jsou nekvalitní a v zimě profukují. V roce 2011 jsem zaplatila zvýšené náklady za teplo, ačkoliv se měly dodatečně snížit. Díky kvalitě nových oken. Když už jsme se dostali takhle do podrobnosti, tak spotřeba tepla. V roce 2010 měla paní Honcová ve svém bytě spotřebu 41 gigajoulů, v roce 2011, to znamená po výměně těch oken, měla spotřebu 26 nebo necelých 27 gigajoulů. To znamená, tam došlo k úspoře 35%. A to je tučně tady v tom dopise. Pak dneska, když jsem byl na tom osobním jednání, tak paní Honcová mi tvrdila, že nejlepší jsou družstevní byty, že u družstevníků se v každém případě vrací všechno do bytu. Tak jsem tady udělal jenom takových výčet, takže paní Honcové od roku 2002 do roku 2010 bylo vráceno do bytu v rámci různých úprav, oprav a tak dále 85 tisíc. 2002 až 2010. V podstatě v té době bylo vybráno, nebo v těch letech 2002-2010 bylo vybráno 87 tisíc. Takže paní Honcové, možná to je nadstandard, bylo z toho nájmu, který platila, vráceno 96%. Dejme tomu, že následující roky 2011-2012 neměla žádné požadavky, ale v součtu, když uděláme, že za ty roky 2002 až 2012 zaplatila na nájmu 121 932 korun a bylo vráceno do roku 2010 87 876 korun, tak pořád se do toho bytového, nebo do toho bytu paní Honcové vrátilo 70% splaceného nájemného. To myslím, že by mělo svědčit o něčem jiným, než o tom, že nepečujeme řádně o svěřený bytový fond. Děkuji, pan doktor Balek se hlásí. Já bych jednak ještě k tomu, co tady proběhlo mezi náma, mezi mnou a inženýrem Zahrádkou, bych chtěl říct, že první, co mě bylo řečeno, tak bylo to, že mu volali dva zastupitelé s tím, jak jsou znechucený mým vystoupením proti mimoňské komunální. Nevím, kdo to byl, asi tuším. To je jedna věc. Druhá věc, bylo mi na dotaz
se zveřejňováním veřejných zakázek by bylo jasně řečeno, město musí, mimoňská komunální nemusí. Nevidím žádný její důvod, proč by se to nemělo zveřejňovat a obchodní tajemství, to mně připadá opravdu směšný. Když se vypíše výběrový řízení na okna, tak je tam obchodní tajemství. Já bych chtěl tohleto, už tomu se nebudu vyjadřovat, uzavřít tím, že bych požádal radu města, aby vypracovala materiál, v kterém zhodnotí přínos mimoňské komunální za těch 17 asi let, myslím, co existuje a co přinesla teda občanům města za stejného ředitele. Pan Balou. Já, když tam sedí paní Honcová, ta v podstatě tam měla dva problémy. Jeden problém osobní, druhý problém takový nějaký všeobecný, kdy tady nahodila spoustu politických témat. Mě by zajímalo teda, já na té komunálce představnictvu jsem delší dobu, kolikrát jste byla odmítnutá za posledních 5 nebo kolik let se svýma problémama? Já jsem všechno řešila ústně, takže to je tvrzení proti tvrzení a protože jsem až v současné době začala písemně jednat, takže tady se můžu otáčet, ale co se týká písemného ujednání, tak jako každopádně nemůžu k tomu nic říct, protože já tvrdím něco a druhý zaměstnanec tvrdí stále něco jiného. Co se týká, jako já jsem myslela, že to, co je mezi námi, ale jako nechtěla jsem tady jitřit nějaký neschody. Každopádně pan Zahrádka se k nám choval velice jako neslušně a každopádně byli jsme u toho i s panem Rozmarou, protože já si ráda beru nějaký... Počkejte, já se mě nezajímá, co bylo před týdnem, mě zajímá za posledních 5 let, jestli jste přišla s nějakýma problémama, byla jste odmítnutá. Ano, přišla, ústně jsem to sdělala. A nebyly vyřešený. Protože teďka jste tam napsala spoustu problémů, z nichž pan Zahrádka řekl, že o řadě věcí s váma teda... Byly to pro něj nový věci? Nemluvil se mnou, že normální věc tady v městě Mimoni je ta, že my to ústně předáváme s pracovníkům mimoňské komunální, který to řeší nebo to neřeší. Ale protože nemám na to písemné podklady, tak to je tvrzení proti tvrzení, protože já jsem to nahlašovala určité věci, třeba koje, která zmizela, tu jsem nahlašovala vlastně okamžitě v nějakém 97. roce. Dejme tomu odfouklý štuk, jsem nahlašovala před 6 lety a protože jsem to nahlašovala pouze ústně, tak nemám k tomu písemné doklady. Teď jsem se opravdu naštvala a proto mám neustále na všechno písemné doklady a dále budu mít. To je dobře. A co se týká jako řemeslníků mimoňské komunální, o tom bych radši pomlčela, jakým způsobem oni si to účtují. Dobře. Tak a teď já se zeptám pana Balka. My jsme tady, když tady místo vás seděl pan Kraus, tak požadoval, aby zastupitelé měli přístup k různým materiálům. Ten přístup zastupitelé mají a zastupitelé jsou zástupci občanů. Není možné, aby každý jednotlivý občan tam chodil. Kolikrát jste přišli na mimoňskou komunální, podívali jste se do dokladů, do výběrových řízení, abyste se seznámili s těma materiálama. Zajímá mě, kdo tam byl. Jediný pan... ne. Takže teďka mi odpověste, kdo tam byl. Odpověste mi na to. Tohle říkali pan Zahrádka. Kdo do těchto materiálů se podíval? Prosím vás, jste zástupci občanů. Proč mám chodit ve svém volném čase na nějaký úřad? Já pracuju, bude tam pan Zahrádka v 8 večer, až tam přijdu. Jo? Chodím do práce, já nemůžu chodit v době, kdy je otevřená mimoňská komunální na to, koukat na věci, který není problém zveřejnit na webu mimoňské komunální, tak, jak to má řada různých institucí. Jo, nevidím důvod, proč já bych měl tyhle ty věci předávat občanům, když je jim to možno dát přímo. Takhle já se k tomu vyjádřím taky. Prakticky zastupitelstvo odsouhlasilo nahlížení do těchto z těch věcí. Vy jste zastupitel a určitě není problém si s panem ředitelem domluvit nějaký termín, kdy tam přijdete, abyste se do těch papírů podíval. Já si myslím, že to není možné, aby tam chodili všichni občani, jak říkáte vy, pan inženýr Zahrádka jasně řekl, že to je v podstatě úplně jiná společnost než je město, to znamená, že ona se řídí obchodním zákonem. A to je neodiskutovatelná záležitost. A
pan inženýr Balou jasně řekl, jste zástupce občanů, který vás volili, tak byste se měl nějakým způsobem k tomuhle z toho vyjadřovat a neříct, že nemáte čas. Prosím vás, pane starosto. Počkejte chvilku, tady už se dlouho chalasí, pan inženýr. Já bych teda, jako mě vůbec udivuje, co tady vůbec provozujeme. Jo? To je normální sprostý zastrašování lidí. Jo, prostě tohle přece nemá hlavu a patu, aby my jsme teďko tady někoho okřikovali a vyslýchali zastupitele nebo paní, jestli má nějaký doklad k tomu, jo, jestli to řekla nebo řekla. Na to přece tady není zastupitelstvo. Jo. Musíme se chovat trochu slušně k těm lidem. Já jsem se zajímal, pan Jiroutka mi to potvrdí, o veřejný zakázky malého rozsahu, jo, u Mimonský komunální. Pan Zahrádka, který je předsedou představenstva, je zároveň předsedou kontrolního výboru. Jo, nebo pan Jiroutka, pardon. Jo, a jo, řvali jak přejetej, že jo, když jsem já chtěl takový tyhle ty věci, aby se to řešil třeba v kontrolním výboru, tak mi vysvětlil, že to je moje soukromá iniciativa a že si teda můžu zbalit a dovít si na Mimonskou komunální a tam se v tom hrabat. A já tvrdím, že jsem zastupitel a člen kontrolního výboru a že všechno má mít nějakou štábní kulturu a úroveň. Jo? A když se podíváte na materiály, já jsem tam mluvil s šéfem, byl jsem se zeptat, dáme šéfa ORM, jo, protože on je odborník na tyhle zakázky, dělá jich Neurekom, tak jsem si vzal naši vyhlášku městskou, jo, a zjistil jsem, že v podstatě každý to dělá úplně jinak, že není stanovený vůbec nějaký technologický postup, co se dělá při přípravě zakázky, co se dělá, jak se vyhlašuje, jo, to prostě v té směrnici není, jo, takže každý odbor to dělá úplně jinak to dělá Mimonská komunální, rada jako vrchní šéf, jo, v podstatě vytvořila podmínky k tomu, protože neodsouhlasila to, že ta naše směrnice se vztahuje na Mimonskou komunální. Čili rada k tomu vytvořila podmínky, aby Mimonská komunální nemusela zveřejňovat na svým profilu, jo, ne, jo, měla by, ale ne, ne, není. Teď mi to paní tajemnice potvrdila, že teda valná hromada řekla rada, že nemusí a basta. Paní tajemnice mi to teďko potvrdila. Pan Jirutka. Takže já bych chtěl jenom to. Je zbytečný se tady hádat jako kuličníci, vyslýchat paní, mi to připadá teda dost nedůstojný, jo, protože ona je stěžovatel a my s ní zacházíme přesně takovým způsobem, jak jedná Mimonská komunální, jo, s těma lidma, když tam přijdou. Arrogantně a zprostě. Pan Jirutka se hlásí. Zřejmě ještě asi pan Schleyer neví, když řvu, jak přejetej, protože by ho z toho to za A. A za druhé je zbytečně se k tomu vyjadřovat, protože přitáh na kontrolní výbor bod, kterým kontrolní výbor nebyl pověřen, takže jsem zvýšil hlas a řekl, že to tam nepatří a ty dojde na Mimonskou komunální za panem předsedou Zahrádkou a že mu ukáže všechno, co bude potřebovat a co mu může pan inženýr Zahrádka ukázat. A tím jsem skončil. Reagoval na to i pan Steinfest, který řekl, že to tam skutečně nepatří, protože jednoduché iniciativy tahat si na nějaký výbor, když tím kontrolní výbor není pověřený zastupitelstvem. Ano, když se tady zastupitelstvo usnese, pověřujeme kontrolní výbor něčím, tak je to daný, ale ne, že si tam budu tahat svoje nějaké osobní věci. Ano, osobní prosím věci. Prosím vás, sklidněte se. Speciálně jste řekl, že to zastupitelé nedovolej, aby se to kontroloval. Pane inženýre, já bych to ukončil, tuhletu diskuzi, protože nikam nevede. Svoláme k tomuhle z tomu pracovní schůzku zastupitelů, kde si to vyříkáme. Já si myslím, že aby jsme se tady dohadovali, kdo co řekl a kdo co neřekl, je úplně současně zbytečný. Takže já bych poprosil, aby jsme opustili komunální společnost a přešli k dalšímu tématu, protože svoláme k tomu pracovní schůzku, tam si tyhle z ty věci vyříkáme a nebudeme se tady dohadovat jako na trhu, prosím vás. Já bych poděkoval paní Honcové, ty dopisy jsou tady. Poděkoval bych panu inženýru Zahrádkovi, který řekl ty věci a ukončil bych tu diskusi s tím, teda, že vy si k tomu ještě teda něco řekněte a končíme to. Já mám jenom dotaz. Paní se. Povídejte. Já bych ještě jednou zopakovala, jako nechci se tady handrkovat, protože jako jsme nějak na trhu, a chtěla bych ještě jednou zopakovat poslední větu. Žádám, aby byl podpořen návrh na zrušení Mimonské komunální a panelové i cihlové domy byly převedeny do družstva. A
výhoda družstevních bytů je, že neexistuje nájemní smlouva na rok, což teda u nájemních bytů je, platí se nižší nájemné, finanční prostředí. Paní Honcová, to je k věci. Vy tady citujete ano, věc, která... Cituju, protože já si myslím, že mluvím za zájmy občanů, který nechtějí být... Už jste to tady jednou řekla, takže to je dobře, pořád... Tak to respektujte. Pan Balík se vás chtěl ještě. Já již měl dotaz jenom na vás, pane starosto. Pamatujete si, za koho a za jaký program jste kandidoval do krajských voleb? Přečtěte si ho, co tam máte o společnosti, o společnostech v majetku kraje. No. A zamyslete se nad tím, proč kandidujete pod programem za kraj a sám nejste schopný tohle prosadit ve vlastní obci. K tomu je potřeba většina. Já bych poděkoval teda panu inženýru Zahrádkovi a paní Honcové. Pan Honce, dáme hlasy. Můžu jenom krátce. Ano. Já bych chtěl o něco poprosit. Jestli byste to vystoupení toho pana Schleiera o té arrogantním chování těch pracovníků mimoňské komunální mohli vystřihnout. Ne, vy jste mluvil o mimoňské komunální, já jsem jenom součástí té mimoňské komunální. A nevím, a řekněte mi, kdy vy osobně jste se mnou jednal. Já si to nepamatuju. Prosím vás, počkejte. Už jsem to jasně jednou ukončil. Pane inženýre, nechte to být, je to zbytečný, protože to si řekněte v zákulisí, pan Honce hlásil. Já k tomuto nechci vyjadřovat se jednoho obyčejného důvodu, protože jsem otcem ze vystupující paní Honcové. Ale chtěl bych jednu maličkost tam přijít. Jakým způsobem se jedná? Ve středu, to bylo toho 23. ledna, přišla na kontrolu pan ředitel Zahrádka s paní Štrosovou, že si jdou překontrolovat a podobně. Totiž tady se nejedná ani tak o tu otázku placení, neplacení. Totiž jí šlo především o to, aby lidé, prostě, jestli se chtějí dohodnout, a už chtěla to uzavřít tím způsobem, já si k tomu sednu teda, aby to ukončili, že dohodnout se, aby se odstranili chyby, nedostatky v těch bytech jsou a v okolí. Je zajímavé, že přišli sem, že se dohodnou, to jsem očekával, byl jsem toho svědkem, protože dcera mě pozvala, abych tam přišel, byl jsem tam a pak, když to bylo všechno odchovalo, určitým způsobem dohoda, že teda, když se odstraní chyby, zaplatí se nájem, tak proč už dva dny předtím poslali k soudu? Proč jednali ještě předtím, ani bylo ukončeno jednání celkové? I toto je prostě, toto je zajímavé. Sám pan Zahrádka se ještě zeptal, a my jsme to už přece poslali, paní Štrosová, a když jsme to poslali v pondělí. Toto je to přece není jednání. A potom ty otázky další, to se celý ani netýká. Obrátil se na mě pan Karel Ulrich, už je další dobu, už se na to taky upozorňoval, to nájemné na dobu určitou. Člověk, který tady mimo nic je 73 let, s výjimkou vojenské služby, je tady ženatý, vychová tady děti a podobně, ale má nájemné pouze na dobu určitou. Tak to zvažte. Pane inženýr Ráček se hlásí. Pane starosto, svolávat pracovní schůzku zastupitelů na téma, jestli má komunální společnost tajit informace o svých zadávacích řízeních na údržbu a opravy bytového fondu, nemá smysl. Já teda v žádném případě na takovouto schůzku zastupitelů nepřijdu, protože je jednoznačný, že komunálka už z toho, že názvu vyplývá, že je komunální, by měla, nebo přímo je potřeba, aby rada jí to nařídila, když ji to nenařizuje zákon, aby zkrátka o svých výběrových řízeních zveřejnila všechny informace stejně, tak jako město, které je veřejnou institucí, protože komunálka, i když si říká akciová společnost, je v podstatě veřejná instituce taky, protože obhospodařuje majetek města.
Takhle, já vám na to odpovím, to, že jsem neřekl, že budeme svolávat pracovní schůzku jenom o nějakých smlouvách nebo výběrových řízení. Já jsem řekl, že svoláme schůzku ohledně mimoňské komunální společnosti, kde si můžeme vyříkat všechny věci, nejenom tyhle, aby jsme se zbytečně nedohadovali tady před kamerama a ukazovali celou tu nahotu té naší spolupráce. Pan Král se hlásí. Dodat, že tu vyhlášku o veřejných zakázkách jsem navrhl paní tajemnici, aby se udělala. Protože jsem se zlídl v Semilech, protože to tam mají vyvěšený takhle. A bylo tam dáno, že to má dělat i komunální společnost, takže teďka nevím vůbec, jak se na radě hlasovalo, protože mi bylo řečeno, že teda rada to zamítla jako valná hromada, ale bylo tam řečeno, že to má dělat i komunální společnost a mají to dělat všechny organizace města, i školy. Týkalo se to. S paní tajemnici jsem se nějaká dohodl, že to bude uděláno takto, protože v Semilech to mají taky takto a je to opravdu pěkně udělané na webu. Od té doby se vyhlašují všechny zakázky na městě, takže jsem tak trochu překvapen, že komunální společnost to nedělá a asi se o tom ještě promluvíme na radě, o tomhletom. Dobře, děkuji. Ještě nějaký bod do interpelace, prosím, pan Honce hlásí. Děkuji, takže pokud nemáte žádný dotaz interpelaci, takže děkuji za a těším se v březnu.